Lidi, já vás vítám u mého dalšího vlogu. Tenhle vlog bude zase jenom, abych prostě něco dneska natočil. Bude teda to, ty jelly bean budou. Už je to věřené, že dojdou, už by tento týden by to teda mělo být, do té středy by to mohlo dojít. Už to 100% bude, takže se na to můžete těšit. Jinak dál asi bude natočit to GTAčko už jsem si rozhodl. Asi možná ještě natočím tenhle díl toho Minecraftu, to ještě nevím, to ještě není takové moc ověřené. Ale je to jasné, že budu točit GTAčko, budu ho asi točit nejspíš sám. Takže můžete tady třeba napsat, kdybyste chtěl, že byste začal třeba i moťák. A takže můžete se těšit na, teďka budou vycházet nějaké ještě videa, nějaké vlogy, nějaké informační vlogy, aby jste měli prostě furt info, že to bude, že budou nějaké nové věci a tak dále. Takže můžete se těšit do středy, by to už mělo vyjít, jeli by, takže je to super, no. Já už se na to docela těším. Bude to zase s Ondrou teda, takže mělo by to být nějakých těch 10 minut. A tohle bylo asi všechno. Pokud se vám to líbilo, dejte like, koment, můžete to sdělat na sociálních sítích. Čau, pohled přírodu. Ahoj.